Hi viewers, I'm Demo, we have to get a video. Face a snowman. Find another thing. I feel this way out. A nebo ne, já si to něco všimnu. My to máme to takhle uměrá. To má dej. Já nevím, já bych mi se měla. Já mi to dělá. Kde jsi? Tady jsi. Nech to mě. Ne! Takže tady to dálce se vidíte. Myslím, že to můžu jasný. Jeden, hop, ne. Tak já tohle nesnáším. Co to je? Já tohle úkol ještě nikdy nedělám. Ale myslím, že nemáme koukat silu, ale vedle sila. Děkno! Jo, tam je na půli. Je vlastně idiota, to není možný. Nikde! Já si jenom jsem tak jako starší. A co na to hledá mrkev? Já mám to možná nechápu, kdo tady hledá mrkev na poli ve sněhu, úžasný. Vážně, co dívím, jak ta mrkev bude vypadat, nějaká plesnivá myšlá, ne? Udák, sněhulák, plesnivou nosu. A hádám, že to bude to poslední myšlá, tak ne, se to bude. Tady koukám taky někdo hledá, znamená. Thank you.
ode mě dostáváme do místa, pozorně, který já jsem tady. Tady jsem to zmocnila, nie. Na hlíně tam zůstala nějaké. Tak jo, jsem zpět a jsem byl tady od té bumy. A tam se to hajde dál, ale máš uvalit, co hajde a nechal. Takže já chyba nevím, co mám dělat.